Všechny 4 štěňátka jsou fenečky, jsou asi měsíc staré, v docela dobrém výživném stavu, akorát si sebou přinesli blešky, kterých jsme je zbavili. Tlamička je čistá. Mužka taky. Mají jinak ty bílé skvrny. Jedna je bez skvrny, druhá má menší, některé mají packy bílé, to neříkáme. Oni jsou očipovaní, takže je poznáme mezi sebou, která karta ke kterému psovi.